která přesně myšlenka vám právě proletěla hlavou? Zvykli jsme si považovat tento vnitřní monolog za neoddělitelnou součást nás samých, za absolutní konstantu naší existence, základ naší individuality. Ale co když je tento hlas jen filigránsky sestavenou kompilací cizích myšlenek, vnucených strachů a uměle instalovaných tužeb, které mylně považujete za svou vlastní identitu? Neurobiologie už dlouho stojí na prahu děsivého objevu, který boří antropocentrický mýtus o svobodné vůli. Co hrdě nazýváme vědomou volbou, je v drtivé většině případů jen postfaktická racionalizace. Váš mozek se rozhoduje v milisekundách a někdy i v sekundách, dříve než si tento fakt vědomí vůbec uvědomí. Nerozhodujete se v reálném čase, pouze dostáváte neurochemickou zprávu o tom, že už bylo rozhodnuto, doprovázenou příjemnou iluzí vlastního autorství. Iluze vlastního já je pravděpodobně nejdokonalejší obranný mechanismus vytvořený evolucí. Je určen k ochraně naší psychiky před existenční hrůzou z uvědomění si vlastní automatizovanosti. Nejsme snad jen složité biologické algoritmy, které slepě vykonávají kód napsaný okolním prostředím? Každá vaše politická pozice, každý estetický vkus, každá emocionální reakce na podnět má svého neviditelného architekta. Fungujeme ve světě, kde se lidská pozornost stala nejdražším a nejžádanějším zdrojem a vědomí se proměnilo v pole nepřetržité tiché bitvy. Pokud upřímně věříte, že vaše přesvědčení náleží výhradně vám, zkuste vystopovat genezi alespoň jednoho z nich. Neodvratně zjistíte, že tenké nitky vedou k mistrně formulovanému titulku, náhodně zaslechnuté frázi nebo pečlivě naplánované informační kampani, která se nepozorovaně integrovala do vašeho obrazu světa, zapustila kořeny a mimikriovala pod vaši vlastní myšlenku. Pojďme se podívat na ten nejbanálnější scénář každodennosti. Vejdete do kavárny, prohlédnete si menu a objednáte si nápoj. Jste naprosto přesvědčeni, že je to vaše svobodná volba, diktovaná vaším jedinečným vkusem a aktuální náladou. Ale zamysleli jste se někdy nad tím, jak přesně tato nálada byla konstruována? Hudba s přesně vyladěným rytmem 60 úderů za minutu nepozorovaně zpomaluje vaše pohyby a nutí vás déle spočénout pohledem na vitríně. Teplé soustředěné osvětlení nad nejdražšími dezerty je činí vizuálně přitažlivějšími a stimuluje produkci slin na základní fyziologické úrovni. Vůně vanilky, uměle syntetizovaná a rozprašovaná skrytým ventilačním systémem, okamžitě aktivuje limbický systém a vyvolává falešný pocit nostalgie, bezpečí a útulnosti. Dokonce i pořadí položek v menu je navrženo podle přísných principů kognitivních zkreslení. Efekt kotvy, kdy je nejdražší položka umístěna jako první, vás nutí porovnávat všechny následující ceny tak, jak je to výhodné pro podnik, čímž vytváří iluzi výhodné koupě. Váš mozek poslušně zpracovává tyto neviditelné podněty, vylučuje dopamin a vy vyslovíte název nápoje. Myslíte si, že jste chtěli tuto kávu? Ve skutečnosti jste byli precizně dovedeni k okamžiku, kdy jakákoliv jiná volba se stala psychologicky nepříjemnou. Totéž, ale v mnohem větším měřítku, se děje každou vteřinu vaší interakce s digitálním prostorem. Každý pohyb prstu po obrazovce, každé mikrozaváhání pohledu na fotografie je zaznamenáváno, analyzováno a přeměňováno na zbraň proti vaší vlastní autonomii. Algoritmy už dávno překonaly fázi pouhého předvídání našeho chování, nyní ho aktivně konstruují. Formováním vaší osobní informační bubliny neviditelné matematické modely určují, čeho se budete zítra bát, proti komu obrátíte svůj hněv a co budete považovat za nespochybnitelnou pravdu. Je to dokonalá architektura volby, kde jsou stěny naprosto průhledné, ale vystoupit za jejich hranice je nemožné jednoduše proto, že o jejich existenci ani netušíte. Nepřipomíná to situaci vězně, který se tak hluboce integroval do systému svého uvěznění, že začal považovat vězeňské zdi za hranice samotného vesmíru? Naše vědomí je jen zjednodušené uživatelské rozhraní. Jejím hlavním úkolem je skrývat nesmírně složité, často děsivé výpočetní procesy, které neustále probíhají v temnotě podvědomí. Když sebevědomě prohlašujeme chci, věřím, rozhodl jsem se, pouze vyslovujeme finální výsledek rovnice, jejíž proměnné byly zadány někým jiným. Zničit tuto iluzi je bolestivé, neboť to vyžaduje uznání vlastní fundamentální zranitelnosti před kolosálním strojem sociálního a technologického programování.
ale teprve radikálním zpochybněním suverenity vlastních myšlenek lze učinit první, nejtěžší krok k pravému pochopení povahy naší mysli. Pokud nejsme autory svých tužeb, kdo nebo co skutečně drží pero, jímž se píše scénář našeho života? Odpověď na tuto otázku je skryta v týchž mechanismech, které právě teď, v tuto chvíli, skenují, analyzují a nepozorovaně přeformátovávají vaši realitu. Zvykli jsme si považovat naše vědomí za suverénní území, nedobytnou pevnost, kde se rodí naše skutečné touhy, vznešené ideály a morální imperativy. Vědecká realita však nabízí podstatně ponuřejší scénář naší existence. Co hrdě nazýváme já, je pouhé rozhraní, tenká vrstva iluze, pod níž zuří nemilosrdný biochemický diktát. Nejsme snad jen biologické skafandry, ovládané entitami, které se vyvinuly miliardy let před příchodem prvního hominida? Sestupte na úroveň gastrointestinálního traktu, do temnoty lidského nitra. Tam sídlí trilionová armáda mikroorganismů, jejichž celková váha přesahuje váhu našeho mozku. Nejsou to pasivní symbionti, nýbrž stínová vláda naší fyziologie. Mikrobiom disponuje vlastním genomem, který 100krát převyšuje ten lidský, a tato kolosální genetická síla je využívána k nepřetržité syntéze neurotransmitrů. Přes 90% serotoninu, molekuly zodpovědné za náš pocit štěstí, sociální důležitosti a klidu, produkují právě bakterie ve střevech, nikoli neurony v hlavě. Přibližně polovina dopaminu našeho hlavního motivátoru a zdroje předtuchy odměny má tentýž původ. Když se objeví neodolatelná touha po konkrétním jídle, je to skutečně vaše osobní gastronomická volba? Experimentální data naznačují, že určité kmeny bakterií, živící se cukry nebo tuky, jsou schopny posílat přímé signály prostřednictvím bloudivého nervu přímo do mozku. Tento nerv funguje jako vysokorychlostní informační dálnice, ale provoz na ní je převážně jednosměrný, od střeva do lebeční dutiny. Bakterie mění aktivitu chuťových receptorů, provokují dysforii a doslova nutí hostitele konzumovat to, co je nezbytné pro jejich vlastní rozmnožování. Prožíváme to jako osobní touhu, aniž bychom tušili, že jen plníme rozkaz zašifrovaný v chemických impulsech. Naše nálada, úroveň úzkosti, schopnost soustředit se a dokonce i náchylnost k těžkým depresím, to vše neoddělitelně koreluje se složením mikroflóry. Zničení určitých bakterií dokáže proměnit sebevědomou osobnost v paranoika. Mikrobiom je však jen polovina rovnice v této architektuře podrobení. Druhá část kontrolního stroje, endokrinní systém. Hormony fungují jako globální modifikátory reality, schopné přepisovat naše morální souřadnice v reálném čase. Oxytocin je často romantizován jako molekula lásky a připoutanosti. Neurobiologie však odhaluje jeho temnou, evoluční stránku. Tento neuropeptid skutečně posiluje empatii a důvěru, ale výhradně k zástupcům vlastní skupiny. Současně prudce zvyšuje úroveň agrese, podezíravosti a xenofobie vůči cizincům. Můžeme vůbec hovořit o objektivní etice, pokud naše rozhodnutí o milosrdenství či krutosti závisí na aktuální koncentraci několika aminokyselin v hypotalamu? Pohlédněme na vliv kortizolu a testosteronu na prefrontální kůru, tutéž oblast mozku, která je zodpovědná za racionální kontrolu, dlouhodobé plánování a potlačování živočišných impulsů. V okamžicích silných hormonálních výkyvů fyzicky slábne spojení mezi amygdalou, generátorem prvotních emocí, a racionálními centry. Chronický stres doslova překresluje neuronové sítě, nutí mozek upřednostňovat okamžité přežití před složitými morálními dilematy. Složitá mnohostranná osobnost se okamžitě redukuje na základní instinkty dominance nebo útěku. Soudní psychiatři už dávno vědí, že kritická nerovnováha určitých hormonů statisticky častěji vede k násilí. Spravedlnost soudí člověka, ačkoliv akt agrese často iniciuje jeho dočasně narušená biochemie. Kde tedy v takovém případě končí chemie a začíná skutečná osobnost? Jestliže naše sympatie utvářejí mikroby, agresi diktují hormony a schopnost soucitu je přísně regulována neuropeptidy, co zbývá pro svobodnou vůli? Pozorujíce tento nepřetržitý tanec molekul, nelze se vyhnout myšlence na totální ztrátu biologické kontroly. Jsme složitým ekosystémem, bitevním polem, kde miliardy mikroorganismů a chemických sloučenin soutěží o právo stisknout to správné tlačítko v naší nervové soustavě.
Každý krok, každá zamilovanost, každý záchvat hněvu či akt sebeobětování je pečlivě vypočítán a spuštěn procesy, které nelze ani cítit, ani vědomě zastavit. Iluze absolutní kontroly je mozkem udržována pouze proto, aby organismus dál fungoval, aniž by upadl do strnulosti z uvědomění si vlastní mechanisticity. Za zavřenými dveřmi našeho vědomí není žádný vrchní velitel. Je tam pouze temný, pulzující oceán mikrobiomu a slepé hormonální bouře, které nemilosrdně vrhají naši mysl na útesy biologické nevyhnutelnosti. Nezdá se vám nyní, že náš život je pouhým sledováním filmu, jehož scénář píšou bakterie a žlázy, zatímco my naivně dál považujeme sami sebe za režiséry? Dotýkáme se hladkého skla našich obrazovek 100krát denně, naivně se domníváme, že řídíme tok informací a máme puls světa pod kontrolou. Avšak na druhé straně displeje se odehrává zcela jiná hra, jejíž pravidla jsou psána jazykem strojového učení a sázky se měří lidskými osudy. Každé přejetí prstem, každá milisekunda, po kterou se náš pohled zastaví na fotografiích, každé lajknutí to není jen náhodná akce. Je to neocenitelná kapka dat, která živí kolosální architekturu digitální kontroly. Nejsme snad svědky toho, jak se nevinný komunikační nástroj vyvinul v nejdokonalejší mechanismus sociálního inženýrství v historii? Moderní platformy už dávno nejsou pouhými výkladními skříněmi pro sdílení zpráv či fotografií, proměnily se v neviditelné, globální laboratoře, kde předmětem nepřetržitého, nelítostného experimentu je samotné lidské vědomí. V této asymetrické interakci stojí na jedné straně lidský mozek s jeho evolučními zranitelnostmi a na druhé superpočítače pracující nepřetržitě, aby tyto zranitelnosti zneužili. Základem této grandiózní architektury je hluboké, téměř chirurgické pochopení naší neurobiologie. Evoluce naučila člověka hledat nové informace kvůli přežití, odměňujíc každé takové úspěšné hledání mikrodávkou dopaminu, neurotransmiteru motivace a potěšení. Technologičtí giganti prolomili tento prastarý biologický kód, přeměňujíce přirozenou zvídavost na nekonečnou dopaminovou smyčku. Mechanika nekonečného zpravodajského fédu je záměrně skopírována z hracích automatů a je založena na principu nepředvídatelné odměny. Nikdy s jistotou nevíme, co přinese další pohyb prstu, vtipné video, znepokojující zprávu, která donutí srdce být rychleji, nebo sociální schválení v podobě komentáře. Tato uměle vytvořená nejistota udržuje nervový systém ve stavu neustálého, vyčerpávajícího očekávání, nutíc nás vracet se k obrazovce znovu a znovu, i když bolí oči a mysl prosí o odpočinek. Vše pozornost, schopnost soustředit se a dokonce i schopnost nudit se byly proměněny v nejcennější zdroj éry surovinu, která je těžena z naší psychiky bez našeho vědomého souhlasu, zanechávajíc po sobě jen kognitivní vyčerpání. Ale udržení pozornosti je jen prvním, základním stupněm fungování tohoto stroje. Skutečná hluboká transformace nastává, když algoritmy začnou kolem nás formovat personalizovanou, hermetickou realitu. Analýzou našich skrytých strachů, politických preferencí a psychologických traumat vytváří umělá inteligence ideální informační bublinu pro každého uživatele. Je to specifický prostor, kde každá zpráva, každý příspěvek a každá doporučení pouze potvrzují naše již existující přesvědčení. Zpočátku to vytváří příjemnou iluzi pohodlí a bezpečí, neboť svět se zdá být logický a všichni kolem jakoby sdíleli naše názory. Avšak nestáváme se zajatci vlastního odrazu, uzamčeni v místnosti s křivými zrcadly? V této teplé digitální izolaci atrofuje kritické myšlení pro svou nepotřebnost. Algoritmus odřezává alternativní úhly pohledu ne kvůli nějaké ideologické cenzuře, ale kvůli chladné matematické optimalizaci angažovanosti. Stroj se rychle učí, že hněv, radikalizace a rozhořčení udržují uživatele v síti mnohem efektivněji než klidná, vyvážená analytika. Společnost se tak tiše fragmentuje na miliony izolovaných realit, které již nemají společný základ objektivní pravdy, ztrácející schopnost dialogu. Nejděsivější aspekt tohoto systému spočívá v jeho schopnosti nejen předvídat naše chování, ale i nepozorovaně jej modifikovat na fundamentální úrovni. Když léta konzumujeme obsah pečlivě vybraný a zvážený strojem, naše morální hodnoty, představy o normě a životní cíle podléhají pomalé, nezvratné korozi. Toto není hrubá propaganda minulého století, která vyvolávala přirozený odpor pro svou zjevnost a vtíravost.
Jsou to mikroskopické každodenní posuny ve vnímání. Algoritmus přesně ví, v kterou denní dobu jsme nejzranitelnější vůči emocionální manipulaci, které vizuální spouštěče v nás vyvolávají pocit méněcennosti a která slova vyvolávají touhu kupovat nebo nenávidět. Skládáním vší složitosti a mnohotvárnosti reálného světa do primitivních binárních reakcí systém programuje lidský světonázor stejně metodicky, jako inženýr píše programový kód pro robota. Můžeme poté s jistotou říci, že myšlenky, které se nám objevují v hlavě před spaním, skutečně patří nám a nejsou zákonitým výsledkem dlouhodobého algoritmického zpracování našeho vědomí? Ocitli jsme se v bezprecedentní historické pasti, kde je nejvyšší úroveň technologického rozvoje doprovázena katastrofickou ztrátou kognitivní autonomie. Sítě, které byly vytvořeny s utopickým cílem sjednotit lidstvo, postavily mezi námi nejvyšší neviditelné zdi, používající architekturu našeho vlastního mozku jako stavební materiál pro tyto zdi. V tomto souřadnicovém systému je každá lidská emoce bezohledně zpeněžena, každá psychologická slabost je pečlivě katalogizována pro budoucí použití. Namísto rozšiřování obzoru našeho poznání je digitální ekosystém zužuje na rozměry obrazovky smartphonu, nabízejíc jasnou, ale prázdnou náhražku života namísto skutečné zkušenosti. V této tiché kybernetické temnotě, kde bezduché algoritmy diktují rytmus našeho informačního dýchání, vyvstává nejděsivější otázka současnosti. Zůstává člověk svobodným subjektem svého vlastního osudu, když je jeho realita každou vteřinu přepisována chladným kódem, jehož jediným cílem je maximalizace zisku skrze totální, absolutní kontrolu nad tím, kam směřuje náš pohled? Chlam vlastní jedinečnosti je nejdokonalejší obranný mechanismus, jaký kdy lidská psychika stvořila. Rodíme se s naprosto prázdným prostorem vnímání, ale už v prvních vteřinách života začínají neviditelní architekti společnosti nahrávat základní software. Co je zvykem nazývat kulturním kódem, je ve skutečnosti souborem přísných algoritmů, které definují hranice našeho světa. Od prvních ukolébavek, od prvních pohádek o správném a špatném, o hrdinech a vyvržencích se kolem našeho vědomí buduje neviditelná, avšak nesmírně pevná klec. Jazyk, jímž se učíme myslet, již v sobě obsahuje skryté hierarchie a předsudky minulých generací. Ještě neumíme chodit a společnost už do naší neuronové sítě vkládá souřadnice toho, co bude považováno za úspěch a co za fatální porážku. Nejsou snad naše nejhlubší přesvědčení pouhou ozvěnou cizích hlasů, které jsme v dětství slýchali tak často, že jsme je časem začali považovat za svůj vlastní vnitřní monolog? Pojďme se podívat na anatomii našich snů. Touha po prestiži, kariérním triumfu, idealizované rodině z reklamního billboardu nebo statusové spotřebě, jsou to skutečně organické potřeby lidské přirozenosti? Průmysl sociálního programování funguje bezchybně, jelikož nenutí jednat pod hrozbou fyzické odplaty. Jeho nejvyšší umění spočívá v tom, aby si objekt sám dychtivě přál to, co je výhodné pro systém. Sen o úspěchu je pečlivě zkonstruován v laboratořích masové kultury, filigránsky zabalen do kinematografie, literatury a nekonečných proudů sociálních sítí. Trávíme desítky let života, vyčerpáváme vlastní biologické zdroje, honíme se za přeludy, které někdo jiný pečlivě rozmístil na našem obzoru. Moderní propaganda dávno překročila hranice primitivních politických hesel. Dnes je to subtilní, všeprostupující sociální hypnoza, která je rozpuštěna v samotném vzduchu. Diktuje nejen koho volit, ale i co považovat za krásné, koho nenávidět, čemu se smát a kvůli čemu se obětovat. Tato hypnoza funguje díky nepřetržitému opakování vzorců, které mistrně obcházejí bariéry kritického myšlení a zabudovávají se přímo do podvědomí. Neurobiologie dávno prokázala, že náš mozek nás odměňuje dopaminem za společenské schválení. Systém zná tento přístupový kód a využívá ho, přeměňujíc nás na závislé na vnějších hodnoceních. Architektura kontroly se však nedrží pouze na umělých stimulech a vnucených touhách. Její nejspolehlivější základ je inženýrství strachu. Naše nejsilnější fobie často nemají žádnou souvislost s přirozeným instinktem sebezáchovy. Strach neodpovídat nastaveným standardům, noční můra z veřejného odsouzení, panická hrůza ze sociální izolace, to jsou uměle vyšlechtěné viry mysli.
Společnost vymezuje hranice dovoleného neviditelnými elektrickými ploty, stačí jen udělat krok stranou od obecně přijímaného narrativu a okamžitě se zapne mechanismus sociálního ostrakismu. Jako sociální bytosti jsme biologicky naprogramováni děsit se vyhnání ze stáda a tento strach paralyzuje vůli mnohem účinněji než jakékoliv skutečné okovy. Každý den činíme tisíce rozhodnutí, upřímně věříce ve svobodu vlastní vůle. Od drobných každodenních zvyků až po globální životní strategie zdá se nám, že stojíme za kormidlem. Každá z dostupných možností je však předem odfiltrována neviditelnou cenzurou. Je nám jednoduše nabízena iluze volby v rámci přísně schváleného menu. I jakákoliv vzpoura proti systému je nejčastěji jen jinou, předem předvídanou formou chování, kterou společnost umí monetizovat a pohltit, přeměňujíc protest v další módní trend. Nahlédnout za oponu vlastního vědomí to znamená riskovat, že tam uvidíme prázdnotu, kde jsme zvyklí spatřovat své já. Kolik procent naší osobnosti skutečně patří nám? Číma očima se díváme na tento svět, když vynášíme soudy? Když cítíme triumf nebo propadáme depresi kvůli nesouladu s očekáváním, čí jsou to vlastně emoce naše vlastní, či mistrně zrežírované reakce dokonale seřízeného mechanismu, který bezchybně funguje v matrici sociální hypnozy? Odpověď na tuto otázku je schopna zničit realitu každého člověka, který se ji odváží hledat až do konce. Cítíte absolutní jistotu, že jste se rozhodli právě vy, abyste si přečetli nebo vyslechli tato slova. Tento pocit vlastní subjektivity se zdá natolik neotřesitelný, že jakákoliv pochybnost o něm vyvolává instinktivní odpor. Zvednete ruku, uděláte krok, zvolíte kávu místo čaje a věříte, že každý z těchto aktů je výsledkem vaší vědomé, suverénní vůle. Věda však tuto útulnou iluzi nemilosrdně pitvá a zanechává nás tváří v tvář nejděsivějšímu objevu moderní neurobiologie. Vědomí o ničem nerozhoduje. Vraťme se k již klasickým experimentům Benjamina Libeta, které poprvé prorazily trhlinu ve zdi naší sebedůvěry. Pomocí elektroencefalografie byl zaznamenán tzv. Potenciál připravenosti, specifická aktivita mozku, která vzniká stovky milisekund předtím, než si člověk uvědomí své přání provést pohyb. Zlomky vteřin se zdánlivě nezdály kriticky důležité, ale to byl teprve začátek. Moderní technologie funkční magnetické rezonance tuto vědeckou anomálii proměnily ve skutečnou existenciální hrůzu. Výzkumníci z institutu Maxe Plancka zašli ještě dál. Nabídli pokusným subjektům, aby si vybrali stisknutí jednoho ze dvou tlačítek a sledovali aktivitu jejich mozku v reálném čase. Výsledky se ukázaly jako devastující pro koncept svobodné vůle. Skener fixoval vzorce neuronální aktivity, které neomylně naznačovaly, které tlačítko si člověk vybere, a to celých 7 až 10 sekund předtím, než si sám uvědomil svou volbu. 10 sekund v měřítku neurobiologie není jen zpoždění, je to celá věčnost. Zatímco váháte, zvažujete argumenty a věříte, že provádíte složitý analytický proces, váš mozek už dávno učinil rozhodnutí. Pod hladkým povrchem našeho vědomí se skrývá chaotický proud dat, primární biologický kód, který lze představit jako nesmyslnou sadu symbolů, vlnka, střížka plus, zeo. Tento neuronální šum, tato temná směs elektrických výbojů a biochemických reakcí v bazálních gangliích a prefrontální kůře je skutečným autorem našich činů. Vědomí v tomto systému neplní roli generálního ředitele. Funguje spíše jako oddělení pro styk s veřejností, jehož jediným úkolem je ex post vymyslet racionální a společensky přijatelné ospravedlnění pro rozhodnutí, které bylo učiněno v hluboké temnotě lebeční schránky. Nejsme snad jen rukojmími této složité biologické mašinérie? Každý akt hrdinství, každý výbuch nenávisti, každá zamilovanost či zrada, to vše je jen determinovaná kaskáda sodíkových a draslíkových iontů procházejících buněčnými membránami. Vše činy jsou diktovány genetickou loterií, hladinou hormonů v krvi, architekturou neuronových sítí, formovanou dětskými traumaty a dokonce i tím, co jsme jedli k snídani. V tomto nepřetržitém řetězci příčin a následku prostě nezůstává místo pro nezávislé, beztělesné já, které by mohlo zasáhnout a změnit běh událostí. Uvědomění si této skutečnosti paralyzuje.
Pokud jsou všechny naše volby pouze matematicky nevyhnutelným výsledkem předchozích stavů hmoty, maže se sama hranice mezi dobrem a zlem, mezi vinou a zásluhou. Spravedlnost, morálka, sociální instituce, to vše se zakládá na předpokladu, že člověk mohl jednat jinak. Ale neurobiologie tvrdí, nemohl. V okamžiku spáchání zločinu nebo vytvoření mistrovského díla, konfigurace synapsí a chemická rovnováha mozku činily jakýkoliv jiný scénář fyzicky nemožným. Zvykli jsme si považovat se za řidiče na cestě vlastním životem. Objektivní realita však naznačuje, že jsme pouze pasažéři, uvěznění na zadním sedadle autonomního vozidla. Nezbyde nám, než se dívat z okna, pozorovat, jak tělo reaguje na podněty a klamat se iluzí, že to my držíme ruce na volantu. Je to nejhlubší forma odcizení stát se bezmocným divákem v kině vlastní mysli, kde film už byl natočen a finále určeno dávno předtím, než v sále zhasla světla. Tma lebeční dutiny skrývá nejsložitější mechanismus ve známém vesmíru. Miliardy neuronů vteřinu co vteřinu tkají pavučinu rozhodnutí, která naivně považujeme za svá. Nejsme snad jen pasažéry v dopravním prostředku, jehož trasa je předurčena evolucí, dávnými traumaty a chemickými reakcemi? Iluze kontroly, to je nejdokonalejší obranný mechanismus naší psychiky. Výbuchy hněvu, náhlá přání či nepochopitelný strach omlouváme složitými filosofickými koncepty, ačkoliv skutečná příčina se často skrývá v banálním kolísání hladiny kortizolu či dopaminu. Naše vědomí připomíná paprsek baterky, který z temnoty vytrává jen ty fragmenty reality, jež mozek již vybral, zpracoval a připravil ke konzumaci. Můžeme si vůbec nárokovat autorství vlastního života, je-li každý náš krok diktován architekturou neuronových sítí, sformovaných bez našeho souhlasu? Představte si tento prvotní kód naší psychiky jako chaotický soubor symbolů, nesrozumitelný šum, něco jako poškozený signál, který neustále pulzuje v pozadí. Tento bílý šum podvědomí diktuje vzorce chování, nutí nás chodit v kruhu stále stejných chyb. Na spouštěče reagujeme dříve, než neokortex stihne informaci zpracovat. Amygdala už bije na poplach, vrhá do krve koktejl stresových hormonů a my teprve post factum vymýšlíme racionální vysvětlení své panice či agresi. Nepřipomíná to život v neviditelném vězení, kde mříže jsou postaveny z našich vlastních synapsí? Přesto právě v této chladné, bezohledné pravdě se skrývá zárodek skutečného osvobození. Uznání vlastní biologické podmíněnosti není porážkou. Je to katarze. Je to okamžik, kdy padají kulisy a my konečně vidíme skutečné provazy a ozubená kola, která pohánějí scénu. Přijetí své zvířecí algoritmické podstaty dává neuvěřitelnou sílu, neboť není možné přeprogramovat systém, jehož zákonitostem nerozumíš. Kdo popírá vlastní instinkty, je odsouzen zůstat jejich slepým nástrojem. Za to ten, kdo se podívá do očí svému vnitřnímu stroji, dostává šanci dotknout se ovládacího panelu. Vztah osvobození vede skrze uvědomění, ale ne to, které se prodává v populárních ezoterických praktikách. Je to uvědomění jako kognitivní skalpel, jako nelítostný analytický nástroj. Je to schopnost štěpit vlastní reakce na atomy v reálném čase. Mezi stimulem, který útočí na nervovou soustavu a naší reakcí na něj existuje mikroskopická mezera. Zlomek vteřiny. V této maličké štěrbině prostoru a času se skrývá naše svoboda. Úkolem není zničit emoce či vymazat základní instinkty, to je fyziologicky nemožné. Úkolem je tuto mezeru rozšířit a přeměnit ji v teritorium vědomé volby. Každá automatická myšlenka, která proletí hlavou, musí být považována za hypotézu, nikoli za absolutní pravdu. Je tato hrozba skutečně reálná, nebo je to jen ozvěna prastarého mechanismu přežití, který zareagoval na chybný signál? Je tento okamžitý dopaminový impuls skutečně potřeba, nebo je to jen prohnaná past prostředí, které prolomilo kód našeho systému odměn? Zpochybňovat vlastní reakce, to je nejtěžší intelektuální práce, jíž je člověk schopen. Je to akt vnitřní vzpoury proti diktatuře vlastního mozku. Neuroplasticita, to je náš nástroj k prolomení systému. Mozek je schopen měnit svou strukturu pod vlivem soustředěné pozornosti. Pokaždé, když je automatická reakce vědomě brzděna, prokládá se nová neuronová cesta.
Zpočátku je to jako prosekávání stezky skrz neprůchodnou džungli, což vyžaduje kolosální výdaje energie. Nervový systém se bude bránit, podsouvat racionalizace, provokovat emoční zhroucení, snažit se nás vrátit na pohodlné, široké magistrály starých zvyklostí. Kritické myšlení by nemělo být zaměřeno jen na vnější svět, informační toky či společenské dogmata. Jeho hlavní, nejzranitelnější cíl jsme my sami. Vše předsudky, naše kognitivní zkreslení, naše oblíbené iluze. Převzetí kormidla začíná ochotou přiznat, že většinu času je řízení v rukou slepého autopilota. Když začne sledování toho, jak přesně se formuje hněv, jak se rodí úzkost, jak se konstruuje touha, dochází k fundamentálnímu posunu. Mizí pozice pasivního pozorovatele, připojeného k přístroji na udržování života. Vzniká pozice operátora. Tento proces nikdy nebude snadný ani komfortní. Vyžaduje chladný odstup výzkumníka, který studuje nebezpečný virus v laboratoři vlastního vědomí. Ale to je jediná cena, kterou stojí za to zaplatit za právo nazývat se architektem vlastního osudu. Pozorovat. Analyzovat. Nevěřit prvnímu impulsu. Jen tak, krok za krokem, milimetr po milimetru, lze vytrhnout řízení z rukou evoluční setrvačnosti. Jen tak lze se stát někým větším než jen souborem chemických reakcí ve tmě lebeční dutiny.